Ultra, naše ultra. Udělej nějaký pád. Jo, pozor. Řetězy to Počkej, jo, vydrželi. počkej. Jak ta barva tam pustila? Jak to smazla. Hela, hop. A už nejezdí, tečí. Dobrý, můžeš to vypnout. A barvu pouštím nějakou. Může jít do auta. Maminka. To je maminka. Tady ta barva. Co? No to máš barvu z riflí. Nenechte naopak tu barvu. Babička je na to stará. Dobrý, na kolena se to je relax. Jsme si byli zahoupat na klíně. Normální lidi jsou jezdí na brusle, na lyže. To je náš dědeček. Se mu dětský léta vrátili. Tačí. Ahoj.